jak poznáme, kdy obezita škodí a kdy neškodí. Tak všichni víte, že tuková tkáň v těle má určitý význam, ale běžný člověk nechce mít tuk v těle. Nechtějí to obézní, nechtějí to pacienti s nadváhou, nechtějí to mentálně anorektičky a ten důvod je především kosmetický. Málo kdy je zdůvodněn v nějakých obtížích, protože obézní většinou prožívají celý svůj dlouhý život bez obtíží a ty obtíže jsou charakteristické pro závěrečnou fázi jejich života. Také proto lidé nepovažují obezitu vlastně za nemoc a trochu ji za ní nepovažují ani pojišťovny. Toto je staré schéma, které jsme opakovaně ukazovali. U člověka, který se pravidelně pohybuje a který jí zdravou stravu, tak má malé adipocity. Ty malé adipocity jsou schopné postprandiálně absorbovat další tuk a tím jsou chráněny například metabolicky důležité orgány jako sval, slinivka nebo játra, ale vlastně celé tělo před takzvanou orgánovou obezitou. Také ty buňky tukové tkáně nevykazují žádný zánět, není tam velká infiltrace krevními elementy a sekretované spektrum hormonů je takové to zdravé, jako například hodně adiponektínu. U toho obézního pacienta, který stravu takovouto málo se pohybuje, tak víme, že má velké napěchované adipocity, má poměrně mnoho ektopického tuku v játrech pankreatu svalu a to proto, že postprandiálně ty adipocity nejsou schopny absorbovat žádný další tuk. A proto se ten tuk ektopicky ukládá a také bývají mezi těmi adipocity apoptotické adipocity, kolem nich je zánět, je tam infiltrace krevními elementy. A jak ty krevní elementy, tak ty tukové buňky sekretují prozánětové faktory a celou řadu těch patogenních adipokininů. K pozitivním úlohám tukové tkáně v těle patří, že je to zásobárna energie, je to také tepelný izolátor, mechanická ochrana, to se píše v klasických knihách. Jsou to však i některé další faktory, jako třeba schopnost vychytávat některé toxiny, zejména rozpustné v tuku. Dále je to sekrece těch protektivních hormonů, určitý vliv na imunitní funkce a pak výdej energie, zbavování se jaksi jalové té energie bez ukládání tuku. To umí především takzvaná hnědá tuková tkáň, takzvaná bežová tuková tkáň, jak k tomu dojdeme. K negativním rolím patří, že je tuková tkáň zdrojem systémového zánětu. Dále může uvolnit takzvané obezogeny, některé látky deponované v tom tuku. Dále je to neschopnost chránit před tím ukládáním tuku, jak jsem říkal. Tuková tkáň se významně podílí na vzniku inzulinové rezistence, protože je jí hodně do těch obézních. A dále je to sekrece těch spíše patogenních hormonů, těch patogenních adipokininů. Zdravému pacientu, zdravému člověku, tedy část ti pacientů, ten tuk musí nutně prospívat, pokud převládají ty pozitivní funkce. A také lokálně má ten tuk řadu pozitivních funkcí, například v adventici, regulace tonu cév, dále pak třeba v nadledvinách nebo v nadvarleti a podobně jsou známé pozitivní úlohy tuku. Pojem komplikací obezity je klasicky podle všech učebnic, jsou děleny na mechanické a metabolické. Ty mechanické jsou vázány na tu velkou hmotu těla, jsou patří tam kloubní onemocnění, dušnost, spánková apnoe, hypertrofie srdce a také komplikace, které vznikají u obézních v anesteziologické péči, chirurgické péči nebo porodnické péči. Metabolické to shrnujeme dneska pod ten pojem metabolický syndrom, patří tam cukrovka, hypertenze, dyslipidémie, ale i další složky, jako například ischemická choroba srdeční, mozkové příhody, výskyt nádorů, sterilita nebo deprese. Podíváme-li se na tento starší slide, který je z roku 1984, tak ten ukazuje takovou tu U-křivku. To znamená, považujeme-li mortalitu s body mass indexem 1,20 za jednotku, tak vidíme, že být v horním pásmu normy nebo v lehkém pásmu nadváhy, že je vlastně pozitivní. A se stoupajícím body mass indexem stoupá mortalita. Ale nestoupá nijak závratně. Je ti hodně obézní, kdo mají body mass index 40, to jest osoby, které na ulici na první pohled poznáte, že jsou závažně nemocní, tak mají tu mortalitu pouze asi 1,8krát vyšší, muži i ženy. Je to, jak jsem řekl, graf poměrně starý, kterým často argumentovaly firmy vyrábějící antiobezitika po celé desítky let. Tak, letošní článek z časopisu JAMA hovoří o metaanalýze, kde celkem 141 článků bylo předmětem té analýzy, 2,8 milionu osob analyzovaných a 270 tisíc zemřelých. Když se to spočítá body mass indexu a udáme-li, že body mass index v normě 18,5 až 25 je mortalita 1, pak ty, kdo mají nadváhu, mají 0,94
A ty, kdo mají body mass index v prvním stupni obezity 0,95, to jsou čísla signifikantní, protože je to velký počet osob. Až ti, kdo mají body mass index nad 35, čili obezita druhého a třetího stupně, mají mortalitu 1,3. Takže vidíme, že se něco v té společnosti za těch 20 let, nebo 30 let vlastně změnilo velmi významně. A skutečně existují další práce, které dokládají, že to s tou obezitou nemusí být tak závažné, jako třeba takzvaná Botnia study, severská 7letá mortalitní studie, kde u všech pacientů vyšly jasné rizikové faktory pro kardiovaskulární mortalitu, jako mikroalbuminurie, metabolický syndrom jako celek, hypertenze, ale nikoli ta obezita. A u diabetiků také pouze predikovala tu mortalitu mikroalbuminurie a nikoli obezita. Takže toto je také už asi 10 let starý článek. A tady vidíme jednu práci z roku 2007, velkou analýzu mortality obézních, je to korejská práce. A povšimněte si, že tady je ta jednotková mortalita horní pásmo normy 23 a 24,9 body mass index. A k tomu poslednímu řádku body mass index 32 stoupá ta mortalita u mužů 2,7krát a u žen 1,28krát. Ale když se to dokonale zrandomizuje, jak se tady doleze do čísla, příjem alkoholu, příjem cholesterolu, fyzickou aktivitu, kouření, glykémii a tak dále, což je ten poslední sloupeček, tak tam vidíme, že i ty velmi obézní ženy mají riziko 1, čili vůbec není zvýšené, a u mužů to kleslo z 2,75 na 1,9. Takže jakoby po této práce body mass index ženám neškodil a mužům škodil méně, než to vychází bez té randomizace. Čili jakoby ty problémy vyvolávaly ty komorbidity té obezity a nikoli body mass index samotný. Tuková tkáň, jak víte, je reprezentována takzvanými bílými tukovými buňkami a dále takzvanými hnědými tukovými buňkami. Ty bílé mají velkou vakuolu, relativně málo mitochondrií a malé jádro, ty hnědé mají větší jádro, více malých vakuol s tukem a hodně mitochondrií. Mohou se transdiferencovat, přecházet jedna ve druhou. A další možnosti transdiferenciace jsou na tomto obrázku, kde víme, že ta multipotentní mezenchymová kmenová buňka se může na jedné straně diferencovat v adipocit a na druhou stranu v osteoblast, čili to se týká především dřeňových tukových buněk, kde to pak je řízeno řadou faktorů, takže to jsou ty vztahy ke kostní tkání, které dřeňový tuk má. Pokud jde o tukové buňky jako takové, tak víme o dvou liních. Jedna je ta linie přes adipoblast, preadipocit k tomu bílému adipocitu, a druhá je linie, která vede přes myogení, tady je překlep, se omlouvám, přes myogení takzvané linie, ze které vznikají jednak příčně pruhované svaly a jednak ty hnědé tukové buňky. Takže ta hnědá tuková buňka je mnohem příbuznější svalovým buňkám, ale přitom je možná i ta transdiferenciace bílé na hnědou tukovou buňku. Loni byl na americkém diabetologickém kongresu přednesená práce v rámci takzvané té slavnostní Buntingovy přednášky, která prezentovala tyto zajímavé výsledky. A sice, že ve svalu existují také hormony, jako tuková tkáň produkuje adipokiníny, tak svalová tkáň produkuje něco jako myokiny. A jeden z nich, který se jmenuje irisín, je schopný transformovat bílou tukovou tkáň na něco, čemu se říká buď béžová tuková tkáň, nebo druhá možnost označení je bright, to znamená, že bychom si řekli něco jako hnědobílá, či tuková tkáň, kde začíná mít určité rysy té hnědé tukové tkáně. Zmnoží se ta mitochondrie, ta vakula se trošku zmenší. Čili tato situace pak vede k tomu, že se exprimují více takzvané uncoupling proteiny, čili to umožňuje ten výdej té energie a ztrátu té energie, která byla zbytečně přijata. Takže vlastně takováto fyzická aktivita nepůsobí takto akutně, ale působí tak subakutně v rámci třeba několika týdnů tréninku nastupuje, nebo pravidelné fyzické aktivity nastupuje ta sekrece tohoto irisínu. Takže tak vlastně to zdůvodňuje nebo vysvětluje ten jaksi velmi prospěšný vliv fyzické aktivity, který je u metabolického syndromu a obezity prospěšnější než jakékoliv léky. Pod pojmem paradox obezity je shrnována řada situací, kdy obezita prokazatelně neškodí, ale prospívá. Poprvé byl tento pojem použit v roce 1999 u hemodializovaných a v dalším roce pak u srdečního selhání a ischemické choroby dolních končetin. Velmi blízký tomu je také pojem reverzní epidemiologie, který říká, že vysoká hmotnost a vysoký cholesterol a další kardiovaskulární rizikové faktory se někdy chovají obráceně a zdůrazňuje, že to bývá především u nemocných, kteří mají v těle nějaký zánět,
chronickou obstruktivní plicní nemoc nebo poliartritidu nebo něco takového. Tady vidíme ty počty článků o paradoxu obezity v odborném tisku, samozřejmě v novinách o tom je spousta, protože pro novináře je to velmi atraktivní téma. A vidíme, že třeba podle PubMedu od 5 prací v roce 2005, 5 let poté, co ten pojem byl poprvé použit, to stoupá na řádově 40 prací, nebo skoro 40 prací v roce 2011. Ku podivu se tomu moc nevěnují obezitologové, ale daleko jiní odborníci. Takže taková nejhezčí metaanalýza je publikována v geriatrickém časopise jednom, kde celkem těch stavů, u kterých to je popsáno, je kolem 50. A jsou to většinou metaanalýzy, nebo další analýzy některých i známých studií, jako je třeba kardiovaskulární studie INVEST, nebo diabetologická studie PROACTIV a podobně. Když se to pomereme do větší podrobnosti, tak vždycky ty práce říkají, že prognóza pacientů za určitých okolností, třeba s nadváhou nebo prvním stupněm obezity, je lepší než těch normálních hmotností, ať se to týká ischemické choroby srdeční, nebo se to týká koronárních intervencí, nebo se to týká tady bypassů, nebo se to týká onemocnění chronických ledvin, nebo se to týká iktu, bronchopulmonální chronické nemoci a tak dále. Nepůjdeme do detailu. V knížce, která teď vyjde, je tato tabulka dopodrobna přepsaná do češtiny. Tady to je jenom překladač Google, takže některá slova, která tam vidíte, jsou taková nečeská. Ale shrnul bych, že ten paradox obezity se týká mnoha situací. Na prvním místě je věk, že jakoby starším lidem ta obezita neškodí. Dále je to akutní a chronické srdeční selhání. Jak k tomu ještě dojdeme. Pak je to ta renální insuficience, již zmíněná. Pak jsou to ty kardiovaskulární revaskularizace, jak stenty, bypassy, angioplastiky, tam všude mají obezní o něco lepší prognózu. Ikty, jak akutně, tak chronicky. Chronická obstruktivní plicní nemoc, jak v nějaké akutní exacerbaci, tak v chronické situaci. Fibrilace síní jako taková, k tomu ještě dojdeme. Pacient v intenzivní péči má ten obezní docela dobrou prognózu. Diabetes s kardiovaskulárním onemocněním, hypertonici, chronická onemocnění obecně, provázená zánětem, onkologická onemocnění a s otazníkem osteoporóza. Ty práce se týkají především denzity, ale lze naopak ukázat, přestože ta kost obézních má vyšší denzitu, tak bývá nekvalitní a ta nemoc není to rozhodně fyziologické, není to pravý paradox obezity. Dá se říct, že obezita, pokud jde o tu délku života, stáří celoprostě jasně zkracuje život a vede k komplikacím, které zkracují ten život ještě výrazněji. A podle starších prací kulminovala ten výskyt obezity většinou ve věku do 60 let. Tohle je třeba z naší knížky Obezita a diabetes vydané v roce 2000, překreslený obrázek z americké studie NHANES 3, epidemiologické, kde vidíme, že maximální výskyt té obezity byl někde kolem 55 let, jak u mužů, tak u žen, a u té vyšší věku výskyt obezity klesal. Podíváme-li se na výskyt na výzkum obezity v Čechách, který byl celkem čtyřikrát proveden v posledních 10 letech a minulý měsíc byl proveden po páté, který ještě ani neměl tiskovou konferenci, takže nebyly ty výsledky oficiálně prezentovány. A jednak je zajímavé, že skutečně se potvrdilo to, co v roce 2010, že za posledních 6 let v Čechách nepřibylo obezních, až se ten zestup zastavil. Tak toto není výskyt obezity, toto je výskyt obezity podle věku. A vidíme, že vlevo jsou muži, vpravo ženy, že prakticky to černé je obezita, že tam dochází k jakémusi plato, jak u žen, tak u mužů, a že až ta věková kategorie 80 a starších má nižší výskyt obezity a nadváhy. Dokonce tady jakoby to u žen stoupalo ještě do těch 70 až 79 let. Čili tyto data jasně ukazují, že i ve stáří, i v České republice ta obezita představuje určité příznivé fenomény, které zlepšují prognózu těch nemocných na rozdíl od té situace před 15 lety. Jak je možné, že to plato nastává? To je docela složitá otázka. Situace, v jaké žili ty dnes starší ročníky, je jiná, než tak, jak budou žít ty nyní mladé ročníky, takže může tam být trošku jiné uložení těch toxických látek v tom tuku, to může hrát určitou roli. Mladší ročníky tloustnou v jiné dynamice, tloustnou více než ty dříve mladí. Dále je tam velmi zajímavé, že ty nemoci, které ta obezita provází, jako třeba onkologická onemocnění nebo obezita nebo nemoci kardiovaskulární, jsou dneska mnohem lépe léčitelné, než tomu bylo dříve, a proto ty nemocní více přežívají. A nebo je to ten paradox obezity, skutečně ten fenomén, že v určitém věku začne ta obezita být výhodná. Toto je metaanalýza, která se jmenuje Longitudinal Study of Aging, a
nechali jsme v roce 2010 do časopisu Medicína po promoci přeložit jeden německý hezký článek, který o tom paradoxu obezity ve vztahu k věku pojednával do velkých podrobností. Takže by vás to zajímalo, můžete se tam dopodrobna vyhledat i na internetu. A tady ten obrázek ukazuje právě tu roli toho chronicky zánětlivého onemocnění. Napravo jsou osoby s body mass indexem po 22, jako příklad těch lehce podvyživených, a nalevo jsou osoby s body mass indexem 30 a 40, čili první a druhý stupeň obezity. A ten pravý sloupeček představuje osoby s chronickým zánětlivým onemocněním, jak už jsem říkal, třeba poliartritidou nebo chronickou obstruktivní plicní nemocí. A vidíme, že u těch obézních ten zánět hraje jakoby pozitivní roli. Ta kombinace obezity a zánětu snižuje výrazně tu mortalitu vůči osobám, které jsou 60 nebo 70 leté a ten zánět nemají. Zatímco u těch mladších a i starších, podle toho, které sloupeče koukáme, bez toho zánětu, je ta mortalita vyrovnaná. Pak taková nejznámější studie s tím paradoxem obezity je takzvaná studie amerických veteránů, kde ty obézní měli o 23% nižší mortalitu, a to byla taková specifická populace v mládí vojáků, sportujících a tak podobně. Hezký příklad je ta fibrilace síní. Samozřejmě platí, že u obézních se fibrilace síní vyskytuje častěji. Ale když už ten pacient tu fibrilaci má, tak mortalita, vidíte, že jsou to poměrně velká čísla, 2500 osob analyzovaných, mortalita s tak s normálním body mass indexem je 5,8 na 100 pacientů roku. A ty, co mají nadváhu nebo obezity, mají signifikantně, vidíme, o třetinu tu mortalitu nižší. A když se jmenujeme kardiovaskulární mortalita, tak tam to může jít až na poloviční mortalitu. U té nadváhy je asi o třetinu sníženou o té obezity. Čili jasně, ta obezita těm pacientům, co už fibrilaci mají, prospívá. Pokud jde o výskyt srdečního selhání, tak zase to je tak. Se stoupající hmotností, tady to máme do 29, do 35, první, druhý, třetí stupeň obezity, je srdeční selhání častější. Ale když už to srdeční selhání pacienti mají, tak vidíme, že ti obézní, což jsou tady ty přerušované čáry obézní a nadváha, mají mnohem lepší přežívání, tady to je na 60 měsíců, na 5 let v této práci, mnohem lepší přežívání než ty podvyživení anebo s normální hmotností. Takže tam skutečně se ten paradox obezity jasně uplatňuje. Tady vidíme jednu složitější kardiovaskulární studii, která ukazuje napravo muže a ženy, čili vidíme, že ten fenomén, to je mortalita, fenomén paradoxu obezity se uplatňuje u mužů i u žen, možná u mužů něco malinko více. A tady vidíme různé kardiovaskulární onemocnění, že mezi nimi jsou jak ty, kde ten paradox obezity je jasně ukázán, tak ty, kde to je relativně vyrovnané. Čili tam, kde jde o predikci, že u těch obézních, nebo výskyt té nemoci u těch obézních, tak tam ta obezita samozřejmě má svá rizika, přináší to riziko, a když už ta nemoc je přítomná, tak ty obézní mají lepší prognózu. Dá se ukázat, že u těch cévních onemocnění to tak je i na takové zajímavé práce, jako je třeba tato, která se týká vředů na dolních končetinách, bercových vředů, jako cévního onemocnění, a vidíme, že také mortalita těchto pacientů je, pokud mají body mass index na 30, výrazně nižší než těch, kteří mají body mass index po 30. Čili zase jakoby u těchto pacientů ten paradox obezity uplatňoval. Docela zajímavý graf je tento. Už v minulosti jsme opakovaně přednášeli, že ty obézní mají docela dobrou prognózu, když jsou zdatní, když se pravidelně pohybují. Čili že prognóza zejména kardiovaskulární osob, kteří jsou takzvaně fit fat, tlustý a zdatní, je dokonce lepší, než kteří jsou unfit, unfit, kteří jsou štíhlí a nesportují. Tady vidíme podobné srovnání. Nalevo neobézní, napravo obézní. A vidíme ty bílí, to jsou ty fit, ty, co pravidelně sportují. A vidíme, že mortalita je naprosto stejná u těch obézních a štíhlých. A podíváme se na ty unfit, nezdatné, tak vidíme, že je vyšší výrazně, tady dvojnásobně, tady asi skoro dvojnásobně, ale že tam je ten trend toho paradoxu obezity, že ty obézní, nesportující, mají o něco, mají tedy signifikantně nižší tu mortalitu, než ty nesportující štíhlí. Takže tohleta všechno docela složité téma má také tomu odpovědející diskuzi odbornou, proč to tak vlastně je, a to nikdo pořádně neví. Takže těch teorií je na tomto slajdu shrnuto více. Jedna je ta, že ta nízká váha představuje určitý katabolický stav a že ty pacienti mají kryptogenní malignitu a takové věci, to samozřejmě možné je u části těch pacientů. Dále je to vztah obezity k natriuretrickým peptidům, kteří představují určité lipolytické látky a může tam to naladění být výhodnější. Velmi důležité je ten imunologická úloha tukové tkáně. A sice určitá protekce proti endotoxinům a zánětlivým cytokininům,
kdy například v tom tuku jsou receptory pro TNF-alfa a další cytokiníny a vlastně tyto látky jsou v té tukové tkání neutralizovány. Pak je to teorie prosté nutriční rezervy, dále je trošku odchylná aktivita systému renin aldosteronu u obézních, vyšší tlak u obézních, které pak lépe tolerují různou medikaci, a pak je to také vyšší úmrtnost těch štíhlých na komplikace od plicních nemocí nebo od kouření, protože kuřáci bývají štíhlejší. Takže to jsou takové diskutované mechanismy, nikdo neví pořádně, jak to tedy je. Takže jak toto téma vlastně shrnout? Takže obezita určitě škodí v populaci rizikem vážných onemocnění a mění pak kvalitu života. To platí u mladších méně, ale zkracuje to tu délku života. Když už pacienti nějakou nemoc mají, pak obezita je velmi často může chránit. Obezitu tedy musíme vždycky posuzovat ve vztahu k těm komplikacím obezity. U každého toho konkrétního jedince vyhodnotit, jaké mají komorbidity a ty také léčit. Je často důležitější ta prevence a léčba těch komorbidit, než léčba té obezity samotné. A neškodí tedy obezita především těm, u kterých ty komorbidity eliminujeme nebo je nemají. A nejhorší je, by mohla nastat situace, kdyby se obézní léčili méně, tož platí například v té intenzivní péči, kdyby si někdo řekl, tak tenhle pacient ziktem je tak obézní, že má infaustní prognózu, protože je to přesně naopak. Tyto nemocní mohou mít lepší prognózu než ty štíhlí. Vždy bychom měli toho obézního pacienta vyšetřit komplexně, znát jeho rodinnou anamnézu, riziko diabetu, lipidy, krevní tlak a posouzení přítomnosti složek metabolického syndromu. A k redukci té hmotnosti by měl být ten přístup individuální a zejména velmi individuální by to mělo být u těch nad 65 let, kdy vlastně to má víceméně smysl pouze u diabetiků, ta redukce hmotnosti. Rozhodně však ty články o tom paradoxu obezity neříkají nic o tom, že i ten, u koho se ten paradox obezity uplatňuje, by neprofitoval třeba z mírné redukce hmotnosti. To nikdy nebylo hodnoceno, takže možná i tito pacienti z mírné redukce hmotnosti profitují. A určitě platí, že fyzická aktivita je vůbec tím nejdůležitějším opatřením u těch obézních, to jak v prevenci těch komplikací obezity, a je to asi fenomén významnější, než je ten fenomén paradoxu obezity. Já vám děkuji za pozornost.